Strana 24, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. No a procvičíme si písemné násobení. 326 krát, nezapomenu na znaménko, 26, beru si pravítko, potrhávám, nikam ho dávat nebudu, protože budu potrhávat za chvíli ještě jednou. 6 x 6, 36, šestku napíšu, tři prsty si zvednu, protože tři budu připočítávat později. 6x2 12 plus 3, to jsou ty tři prsty. Rovná se 15, pětku, na, 5 napíšu, jedničku si držím v ruce, 6x3 plus 1, 19. Dodržuji sloupečky a násobím desítkami. 2x6, 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později. 2x2, 4 a 1 rovná se 5. 2x3, 6 a 1 rovná se nic. Žádný 6, žádný 1 rovná se, nic jsem nepřipočítával, jenom 6. Tak, vemu si pravítko, podtrhnu po druhé a teď sčítám 6, 7, 14, 4 napíšu jedničku přičtu 78 8 476, tak a ten druhý příklad je na vás, tak se do něj puste. Podíváme se na řešení. Doufám, že si, jak jsem se tam Zamotal, že jsem to nesplet, 8476, jo. A váš příklad 4316 x 32 rovná se 138112, výborně. Tak pokračujeme dál. Další dva příklady pro vás. Tak počítejte, za chvíli se podíváme na řešení. Tak teď jsem zvědav, kdo si vybral tenhle příklad. Tak kdo tenhle, ten tady, to krát 21, to vypadá velice lehce a krát 48. Komu se chtělo tady do toho příkladu? No uvidíme. Tak, řešení. 5360 krát 21, 112 560 a 4380 krát 48, 210 240 máme. Tak, to byly tyhle, ty dva. První sloupečky, tady v učebnici jsou ještě dva sloupečky na procvičení. Těmi se zabývat nebudeme, ale je tady něco na dělení, tak na to se podíváme a společně si ještě vypočítáme. Tady příklad 44, 1568 děleno 64. Zatrhnout nemůžu, je menší jak dělitel, takže si přidám další cifru. 44 děleno 64. 11 se 7, nejbližší nižší násobek 42, 7 x 6 42 a 2 do 44. Sepisují 5, 25, 24. Tak to je 4 x 4 x 6, 24 a 1, 16, 16 děleno 6. To je 2, 12. 2 x 6, 12 a 4 osmičku sepisují a ah, 48 děleno 6 rovná se krásných 8 a bude to bez zbytku 8 x 6, 48 bez zbytku. Tak zkuste ještě ten druhý příklad sami, no a tím to budeme mít dneska hotové. Tak jdeme na kontrolu jestli to vážně vyšlo bez zbytku, výborně. No a ten druhý příklad taky bez zbytku, 57 894 děleno, třemi rovná se 19 298. Tak, výborně, dvakrát bez zbytku, takže jsme neudělali tady v tom chybu. No a procvičili jsme si v tomto cvičení písemné násobení a písemné dělení.